Tak zdravím všechny kapitány a dneska se podíváme na unboxing, kde mě přišly skatey a gripy od Max Gamingu, takže zatím děkuji, já koupil jsem si to sám, asi za 5 kilo, takže žádná spolupráce není a pojďme se na to podívat. Nejtěžší úkol na začátku bylo sundat ty fucking skatey, protože bylo to tam přilepený jak nějakou maltou a Herkula jsem dohromady. What? Vůbec to nešlo, rval jsem do toho vší silou, ale bylo to prostě strašný. No a nakonec, jak jsem to sundal, tak jsem zjistil, že když tam necháte jeden skate, úplně ten prostřední, jak můžete teďka vidět, že to docela dost jezdí, takže takový menší typ. A tady už sundávám ty, který jsem si objednal a snažím se to tam opatrně dát. Akorát mi to spadlo a udělalo to zvuk, jak kdyby se mi rozbilo okno, ale nevadí. Naštěstí to přežilo a snad to funguje. Jo, teďka tady můžete vidět, jak to tam nalepuju. Hrozně zajímavý. Jo, radši tady přeskáčem na finální verzi, protože mě to asi ještě 6x spadlo a na 3x jsem to přelepoval. Jo, ještě jsem to zkoušel, akorát tam nebylo moc místa, ale myslím si, že to klouživo dost víc a je to takový lepší. No a pak jsem tady sundával ty gripy, nebo jak se to jmenuje, a myslel jsem si, že jsem si rozbil myš, protože tam jak kruplo, akorát jen jsem se to naštěstí vyhodil, takže všechno dobrý. Pak když jsem to nakonec všechno sundal, tak můžete vidět, jak super to vypadá bez gripu, ale zbyl mi tam nějaký bordel, zbyl mi tam nějaký zaschlý lepidlo, takže to jsem pak sundal. A teďka vlastně už můžete vidět, jak tam dávám ty nový gripy. Tady jsem zkoušel ještě jitterclick v Minecraftu. A vidíte, jak jsem opatrný, když jsem to nalepoval, ale no prostě. Kdybyste od někoho chtěli nalepit gripy, tak ode mě to asi nebude. No a teďka se můžeme přesunout na část, kde budu testovat, tak určitě koukejte dál.